lidi, já jsem Maty a mám tady kámoše. Pozdravte. Čus. Čau. Jeden je Patrik a druhý taky. Mácha Patriku. A my hrajeme Minecraft, už jsme jako začali trošku. A oni jsou pořád někde v jeskyni, kopají se za mnou. A my jsme jako začali si těžit něco. A to prostě jeden natáčí, řekni kdo? Já. A ten druhý nenatáčí, protože ten nemá Wi-Fi ani na YouTube, takže prostě nemůže natáčet, ani nic stahovat nemůže. Patriku, tak tam byl železo. Počkej, já nevím, kde seš. Já jsem už nahoře. Já tady tajně si dávám čaj. Protože si tady... Počkej, ale já nevím, kudy jsi šel. Já jsem se ztratil. Já jdu pro něj. Já jsem na druhé straně uhlí. Maty, Pavel, já jdu pro něj. Jo. Ne, dobrý, já už vím, kde jste. Teď vidím vaše ty. Díky. Co chci žít? Myslím aspoň. Já jsem se přizabil. Můžu si vykraftit brnění? Ne, vím, ale ne. Až budeme mít hodně toho železa. Víš, kolik já mám? Kolik? Já mám 30... Já mám 38. Já mám 3. Já 38. Mati, já ti ještě k tomu přidám, jo? Jo, dej to do pece, když tak. Hej, počkej, Niky. Jo, tady je pec už. Tady už. Ne, to Ale my jsme v tom novém domě. No. Takže nahoru ještě? No. Ještě víš. A když tak vem tu pec a krafťáka tak prostě. A nebo to neber, jestli už jsi vzal. A když tak dejte lajky, odběry, komentáře a Mati, dej to uhlí. my uděláme asi střih. Takže už jsme tady a my jsme se rozhodli udělat si postele a zvětšit dům. A já už jsem tady trošku Máte někdo zvětšila, zlato? akorát níž. Máte někdo zlato? Ne, to Ne. nejde. To musíme najít. Teda železo. Tak se musíme nějak vyspat. A železo ale... máte někdo? Máte? Jo. Kdo? Já nikdo, musíš spatřit. No, Matěj má železo. Nemám. A kde je všechno? já mám jeden iron. Matěj, kde je všechno železo? To nemám. A kde úplně všechno? Nevím. Tuhle nic není, ha. Aha, tak se asi ztratilo. No, si jo. Hej, já mám jablíčko. A mně se nechce žrát zrovna. Ahoj. Patriku, musíš mě schazovat dolů. Sorry, no. Už to jsou 3 minuty, hele. Co? Už to jsou 3 minuty, co natáčíme. Hej, já budu asi muset jít domů. Hej, já jdu domů. Jdi. Jdete si někdo se mnou? Je 5. Zase nemusíme být celý. Hej, ty pořád natáčíš? No a hej, teď je v té česte co železo. Uka. A jo, 23. No teďko. Ale já to nepotřebuju. Uklidte si všichni věci Ale- do truhly. A my si odpojíme teda. A příště to dohrám. A příště to dohrajeme. Mám 64. Uklidně tam hlavně ty cenné věci, jo? A všechno. I to brnění. Už jsem hraju Minecraft. My už dohráváme právě. My jdeme právě že k nám asi. A tak tohle by bylo všechno a čusa! A takže já bych